Přeju vám krásný štědrý den, klidné svátky a mnoho štěstí, zdraví, lásky a úspěchů do nového roku a takzvaně nový rok free of COVID-19, tedy nový rok doufejme už bez covidu. Já vím, že to je zbožné přání, ale asi nebude hned vyplněno, protože prostě pandemie většinou trvají 2 roky a my jsme víceméně se blížíme sotva k půlce, ale i tak si to přeju. Třeba konec konců to přání se vyplní. Tak, a co teď? No, my máme už dárek, předběžný dárek od Ježíška a to, prosím vás, konečně ráno byla prolomená blokáda, na neštěstí tedy jenom z jedné strany, ale alespoň to, byly konečně do Anglie, Francie uvolnila hranici a konečně nám pustila sem jídlo, tedy kamiony, nejen samozřejmě s jídlem, ale kamiony, které staly na té straně hranice. Nám je štěstí, špatná zpráva samozřejmě je, nikoli už pro nás, tedy, kteří jsme prakticky ani nestihli zaznamenat nějaký větší úbytek potravin, tak no, my jsme to zvládli a evidentně zvládneme, ale musím říct, že myslím každý den na lidi, kteří uvízli na tedy teď již hlavně britské straně tunelu, přístavu. Prostě je mi skutečně líto řidičů kamionů a osobních aut, které vlastně do Francie teď nechtějí bez testu pustit, aniž by uznávali. Ještě vypadá to, že nebudou asi uznávat Francouzi britské testy navíc ještě ke všemu. Musím říct, že na rozdíl od... Já jsem vlastně tady brečela vlastně v úzovkách v tom, jak jsme tady zabarikádovaný v Londýně a všechno, ale když vidím, v jakých podmínkách vlastně žijí teďko řidiči kamionů, tak já musím říct, že my máme aspoň i při té největší blokádě bychom prostě měli v podstatě svoje domovy, de facto internet, internet to by mělo být až na dalším místě, že? Vodu a elektriku a jakoby vždycky nějaké ty potraviny a možnost tak nějak aspoň jít v rámci možností ven. Takže to vlastně oni nemají. Musím říct, že podle mě je toto nesmírně kruté, to, co zapříčinil prezident Macron. A ano, je fajn, že už jednou vyzkoušel blokádu. Ano, nemůžeme říct, že pan prezident Macron neplní své slovo, ukázal vlastně, že má tu moc. Co to pro nás vlastně znamená? Pro nás, když teďko pominu to, co způsobil de facto nevinným lidem, který, dobře, chápu, že chtěl potrestat Brity za Brexit, tomu se dá nějakým způsobem porozumět, brexitáři byli připraveni na neúplně hladký průběh Brexitu a také už si jako hodně vybojovali, ale vzít si jako rukojmí nevinný lidi, kteří možná i mnohokrát byli proti Brexitu, tak kteří vlastně nakonec si to odpykají na těch hranicích, protože paradoxně vlastně brexitáři ty většinou jsou spíš teďko doma a nikam se ani nechystali třeba cestovat, tak myslím si, že tohleto nebylo úplně promyšlené, řeknu to takhle. A myslím si, že nechat vlastně lidi jako pikat za politické rozhodnutí anebo prostě bojovat o to, že tedy se bude používat spíše francouzská vakcína místo britská, protože je to velký biznis v Británii, totiž pokud třeba přijedete, pokud se rozhodnete přijet do Británie, já teď nevím vlastně, jestli to platí aktuálně, teď je to vlastně úplně jedno, protože teď se v podstatě nedostanete nikam a od nikud, ale ještě před pár dny, když byla relativně otevřená hranice, tak vlastně jste mohli přijet, 10 dnů jste museli být v izolaci, ale vlastně už po 5 dnech, když jste se rozhodli, tak jste mohli jít na test a pokud byl negativní, tak jste mohli opustit izolaci. Ten test ovšem, v Británii jsou testy zdarma. Normálně se můžete nechat otestovat zdarma, když cítíte příznaky a podobně, tak můžete normálně jít a nechat se otestovat zdarma. Ale pokud přijedete takto, tak nemůžete jít do těch public, tedy veřejných jako testovacích místností, ale musíte jít do soukromých. A ten test u té soukromé společnosti stojí většinou kolem 120 liber. Někde to ukazuje 90, ale vlastně protože je k tomu daň DPH, tak je to většinou nakonec těch 120 plus minus udělá. Takže a 120 liber někomu je pak důležitý rozmyslet si, jestli vám stojí za těch 5 dnů ještě izolace nebo ne. Někomu ano, někomu ne, podle toho, jak důležitý program ten člověk má. A
Takže, jak vidíte, tak 120 liber, si to přepočtěte, já dneska zhruba, nevím, plus minus, už se dneska tedy libra už je zase kolem, já nevím, plus minus 29, 20, když ji kupujete. Samozřejmě ona velmi propadla a zase velmi rychle ráno, jak se otevřely hranice, tak už zase skočila na to číslo, které bylo vlastně před pár dny, řekla bych někdy středa, čtvrtek, minulý týden. Já si myslím, že samozřejmě to má také vliv na to. No a takže si spočítejte, kolik to je. Takže to je samozřejmě biznis, který Francouzi evidentně nechtějí nechat britským firmám. A chtějí tedy, vypadá to zatím, to vypadá, že chtějí dělat ty testy sami, že nebudou uznávat. Ale zase na druhou stranu uvidíme, jak se domluví spolu Boris Johnson a Emmanuel Macron. Zatím to opravdu vypadá, že si oba dva pánové užívají publicitu, a protože oba jsou velmi, jaksi velmi dobrý rétoři, a zároveň jsou velmi, jaksi rádi ukazují svoji politickou moc, tak si myslím, že také se budeme dívat na to, jak si to spolu pánové rozdávají. A nejsem si úplně jistá. Za normální okolnosti je to jedno, ať si politici hádají, jak chtějí, nebo prostě ať si dokazují svoje Churchillovství, Napoleonovství, jak chtějí, ale v momentě, kdy berou jako rukojmí obyčejné lidi, které už to potom hodně zasáhne, jako teď, myslím, že už by to chtělo jako možná trochu si dát pauzu. No nic, tak nám, abych to tak zjednodušila, nám Ježíšek přišel, přinesl nám tedy kýžený salát, brokolici, květák, které jako jediné vlastně vypadaly, že zatím dojdou. Ale co nám ještě důležitého ukázala ta blokáda? Zaprvé nám ukázala to, že Británie skutečně po Brexitu zůstane sama. Prostě sama. Najednou vlastně vidíte, že vám nikdo nic nedá. Všichni ještě zavřeli hranice. Vy víte, že to na jednu stranu je kvůli nebezpečnému viru. To je jasný. Ale na druhou stranu teoreticky to vypadá, že by nás klidně nechali vyhladovět na ostrovech. A to není úplně něco, co zní dobře. Na druhou stranu, zase na druhou stranu, jako ono se s tím počítalo, mohlo se s tím počítat, takže prostě možná, ono totiž něco jiného je, když to plánujete, ten Brexit, a něco jiného je, když ho potom zažíváte. A jenom tahle představa, že jste vlastně najednou sami ještě odříznutý, tak vlastně je velmi, jako velmi tísnivá. A vlastně ono to tak je, Britové to tak mají, no. Tak také vlastně nakonec zůstali, když se Hitler podmanil Evropu, zůstali vlastně také sami nakonec. Takže až do vylodění spojenců v Normandii, no, ale tak naštěstí my jsme nemuseli až tak extrémně čekat, byť tedy skutečně to vylodění také přišlo z Francie, když trochu jinak. No a co je ale teďko důležité, je to, že jsme si, řekla bych, že to byla taky docela zajímavá věc, protože jak před dvěma roky, v tom roce 2018, jak se minule říkala, bylo prezident Macron uspořádal tu cvičnou blokádu, jak udělal tu 15 kilometrů dlouhou frontu, to jsme ještě nevěděli, že on zvládne větší. Si vzpomínám, že pak jsem jenom četla, že 2000 kamionů je vlastně tam čeká, pak už je 3000 a teď už máme všichni pocit, že už to, jako, to číslo je úplně ještě někde jinde. Tak skutečně prezident Macron ukázal, že to zvládne, no, ještě ve větším. Nicméně ono bylo, myslím si, že to je možná dobře, protože možná díky tomu, jak on ukázal nám v tom roce 2018 tu blokádu, tak asi se zřejmě opravdu firmy předzásobily, protože v podstatě jsme vůbec nepoznali ten výpadek. Takže, jak jsem vám ukazovala, měli jsme trhy plné, ale tak já jsem si říkala, dobře, tak ono to je, přece jenom může skončit. Navíc vlastně jsem se spojovala s dalšími lidmi, dokonce i vlastně jste, i vy jste mi vlastně psali přes sociální sítě, zdravím pána z Nottinghamu, který psal, že vlastně v podstatě to je stejně jako tady v Londýně, že plné prostě, plné obchody, nacpané prasknutí, takže pravidelně doplňované, takže vlastně vůbec jsme nepocítili nakonec nic, ale samozřejmě v určitých částech Anglie byly ty fronty a
a samozřejmě nedostatek, ale vlastně ten nedostatek, který se hlásil, tak to bylo jako, že jestli chcete mít na štědrovečerním stole salát, tak si pospěšte, protože vlastně to bude první on brokolice, květák, co dojde. Ale vlastně oni jenom hlásili tohleto, ale zatím se to úplně 100% neprojevilo, že to není. Takže nakonec toho byl takový spíš hope, takový trošku, jako vypadal to dramatičtější, než to ve skutečnosti bylo. Ale je asi dobrý vědět, že pravděpodobně britské obchody, obchodníci se asi připravili, mají asi nějakou zásobu na tvrdý Brexit. Asi vypadá to, že Britové asi jsou připraveni. A je pravdou, že už jako další dobou, když jdete na stránkách governmentu vlády, tak tam vidíte jednotlivé obory. Navíc jedno video věnuju speciálně o tom, jak je už začala už před nějakou dobou, zpětně měsíci, skutečně začala příprava na nové, a to je docela zajímavé, to se možná bude teď hodit, nebo dokonce ještě i před lety už začaly vlastně možná i skoro o 2 roky zpátky, to je, co se začaly připravovat huby pro podnikatele, pro začínající podnikatele, knihovny, vlastně rozjeli poměrně velký program podpůrný pro začínající podnikatele, pro startupy. Já sama jsem se vlastně teď účastnila školení asi před měsícem, ono teď je to přesunutý online, což je vlastně relativně dost pohodlný, takže vlastně taky školení, jak začít biznis prostě v Británii. Hodně velký důraz je kladený na třeba zelený biznis, ale nejenom ten. A jsou to hodně pobídky. A není to postavené úplně na dotacích, ale je to postavené na tom, že hodně se, často jsou sponzory těchto školení banky, které pak nabízí účty a podnikatelům, které pak nabízí vlastně těm podnikatelům i nějaké investice. Opravdu bych řekla, že tady je ta snaha vlastně postavit znova tu Británii na investicích a biznise. A to se připravuje kvůli Brexitu. A řekla bych, že teď se to bude hodit do té krize, protože vůbec nevíme, když se to všechno financuje, vlastně to, že jsme doma, ty lockdowny, tak kolik to vlastně bude stát a vlastně nakonec to stejně zachrání ten biznis. Takže jako pozoruju v Británii velkou starost o to, aby se nastartoval biznis, aby se hodně lidí, vlastně i těch třeba potenciálně nezaměstnaných, stalo podnikateli. Ať už třeba self-employer, živnostníky nebo podnikateli. Takže pozoruju tady, že i přes tu všechnu bídu, která samozřejmě tady je stejně jako v Česku a jinde, tak nastartování toho biznesu například. Což bych řekla, že mi v Česku chybí. Já bych řekla, že v Česku je zatím to, že se jenom ty podniky likvidujou. Jasně, budou dostávat nějakou podporu, ale podnik, biznis, aby jel, tak nemůže jenom přežívat, musí se rozvíjet. A já bych řekla, že já v Česku v tuhle chvíli nevidím ten rozvoj. Já jako věřím tomu, že připravují. Vím, že hospodářská komora kontinuálně se snaží o nějaké programy a tak, ale já se trošku bojím, že v Česku, a nejen v Česku, ale i v Unii, se to bude všechno snažit nastartovat přes různé podnikatelské vojčky. Ty jsou teda taky v Británii, taky, ale ty jsou vládní teda, ale víc se teď snaží právě přes ty banky to klasické financování, jako investorský, nebo angels, to jsou takový jako investoři, kteří investují do hodně rizikových podniků, ze kterých nevíte, co se stane, a tak nějak i počítají, že třeba to nevyjde. Takže vlastně, když se na tohle podíváme, tak všechny tyhle ty věci si myslím, že proto vlastně já věřím v to, že Británie se postaví po Brexitu na nohy, protože bych řekla, že na to jdou dobrým směrem. A já se trošku bojím, že to, že Unie na to bude hlavně přes dotace, což je podle mě víc ten levicový systém. Já prostě jako dotace podle mě dlouhodobě, pokud nejsou třeba do sociální sféry nebo opravdu nějakých věcí, které jako do sociální sféry, zdravotnictví a tak dále, které opravdu vlastně, když už si člověk platí daně, tak by do toho ty peníze taky se měly dát do tohle sektoru, tak si myslím, že do podnikatelského sektoru prostě dotace nepatří. To je můj názor, já ráda budu s každým polemizovat. Nicméně to je i důvod, proč chci dělat vlastně v budoucnu víc vlastně i rozhovorů tady na kontinentě, a tak, abych vám dávala třeba nějakou inspiraci, protože si myslím, že i vy se můžete zpamatovat. Já bych opravdu, když vidím, co se děje s veřejnýma financema, jako zvlášť teda v Česku s rozpočtovou kázní a podobnými věcmi, tak já na vás opravdu apeluji. A neříkám, že ten britský model je geniální, ale já se vám pokusím dát nějaké tipy a modely odsud, aby vám to pomohlo, protože si myslím, že jediný, na koho se budete moc po tom, co přestane pandemie a bude se snad moc normálně začít podnikat, tak koho se budete moc spolehat, budete asi jenom vy sami. A případně na nějaký partnery
který si vytvoříte kolem podnikání a networking. Takže určitě tohle a určitě i neziskovky si myslím, že budou mít možná určité problémy. Jednak protože začíná to období, tam jsou vždycky problémy na začátku období, Evropská unie má nové období. Vlastně rozpočtové teď že další sedmiletku, takže taky vlastně hodně mění vůbec celou strukturu. Myslím si, že nás čeká hrozně změn v tomhle roce a je úplně nesmysl teď začít řešit, jestli je to dobře nebo špatně. Já jsem už úplně přestala takové ty věci jako konstatovat, co je dobře, co je špatně. Já si myslím, že teď je důležité prostě vzít tu situaci takovou, jaká je, protože nic jiného s tím neuděláme. A aby jsme se každý snažili prostě ten svět už bude jiný, než býval. Ono se některé věci se vrátí do normálu, ale už to nikdy nebude stejné. A já si myslím, že prostě je nutné se tomu přizpůsobit. Takže asi tak bych to uzavřela. To je prostě, proto vám i budu dávat nějaké tipy. A to je i můj takový příklad z Anglie. A vlastně i proto, i když je tady teď tísnivá atmosféra, tak vlastně díky tomu, ona je na jednu stranu tísnivá, ale na druhou stranu je tady hodně takový jakoby naděje v tom, nebo naděje, spíš určitýho jako driveu, že vlastně i přesto všechno mají lidi v hlavě ty projekty, které hodlají dělat. Akorát všichni víme, že už většina 90% podnikatelského plánu musí jít online, protože vůbec nevíme, co se do budoucna bude dít. Ale já věřím tomu, že jde začít podnikat i v téhleté podivné době, ale úplně jinak než do teďka. Takže já prosím vás, pokud máte nějaké podnikatelské plány nebo prostě nějaké jiné, tak to nevadí, že teď je tak hrozná doba, že máte pocit, že nic nejde. Ona jednou skončí a vy můžete začít plánovat, připravovat. Ono to trvá chvíli, než se připravíte. Takže doufám, že vám pomůžou nějaké moje tipy, nebo moje tipy, já je jenom zprostředkuji asi, když možná nějaké také mám. Takže to je takové moje poselství. Mám dokonce vlastně jsem předtím už léta jsem tady zkoumala neziskovky, protože já jsem dělala hodně dlouho v nezisku v Česku, takže já jsem tady zkoumala, mě totiž zajímalo i jak neziskovky fungují bez grantů v Británii a jako mně se právě líbí, že hodně neziskovek tady funguje bez grantů, jakým způsobem dělají fundraising, to je několik způsobů a jsou vlastně soběstačné a já bych hrozně ráda pomohla českým neziskovkám taky vlastně v tomhletom, protože myslím si, že skutečně jdeme do doby, kdy je nutné, abychom vlastně jak tu občanskou společnost, tak podnikatelskou sféru opravdu oprostili od dotací, jak vidíme i na vrcholných politicích některých, které nebudu jmenovat, tak ty dotace nepřináší nic dobrého, jenom spíš samé sváry, takže já bych je hrozně omezila opravdu jen na ty nejnutnější a ty dotace totiž byla vlastně hlavní věc, kdy jsem jakoby začala pochybovat o smyslu Evropské unie. Já si myslím, že dotace jsou to nejhorší, co je na Evropské unii, jako všechno ostatní jde nějakým způsobem ještě pobrat, ale ty dotace myslím si, že jenom zbytečně ničí občanskou společnost a správný, přirozený podnikatelský prostředí. Jediný, co ho teďko asi vlastně možná pochopím, budou dotace do těch zelených projektů, protože to je vlastně jediná možnost, jak když teda chcete opravdu udělat nové pěkné životní prostředí, tak tedy zafinancujete, musíte vlastně nějakým způsobem nahradit pomoc vlastně změnit tu kulturu a způsob života o lokacích, které to, de hornických, že o lokacích, které to ovlivní, překvalifikovat lidi a takové věci. Takže a plus jako teda peníze na ty nové projekty, tam to ještě nějakým způsobem dokážu pochopit, protože to se jakoby, se nedá nic dělat, když to je v podstatě podobné jako s covidem, jo. Musíte zavřít dveře, tak tady teda musíte se zavřít doma, nebo musíte zavřít obchod a tím zase řeknou, musíte zavřít doly, takže tam to nějakým způsobem chápu, i když osobně si myslím, že se to dělá zbytečně brzo a mělo se to udělat úplně jiným způsobem a ne takhle drasticky. A myslím, že to, ten způsob, jakým se to dělá těma dotacema, tak to může to nakonec vylít dítě i s vaničkou. Ale
my s tím nic neuděláme, takže my se musíme nějakým způsobem, jak říkám, pozitivně inspirovat a já vás budu pozitivně inspirovat. Doufám celý rok. Budu se snažit tvářit toho pozitivně, i když si myslím, že to bude těžký. No a nás čeká Brexit. No. Minulý rok byly Brexmas, dělali se takový jako SPF, jako Brexmas, jako Brex, poslední Vánoce, Brexitový. Vlastně oni jsou ještě teď, že? No a teď máme Brexmas a k tomu Covidmax a se úplně bojím, co bude příští rok. No to bude hospodářská krize, takže to bude nějaký recession max. Nebo... Já jsem chtěla mít hrozně pozitivní proslov, abych vás nějak nabila a mně to nějak nejde, ale chápíte, situace je taková, že to nejde, no, promiňte. Takže já vám držím palečky. Zkuste pro mě vymyslet nějaký projekt, něčím se zabavit, něčím, co máte vizi v hlavě už třeba dlouho. Může to, nemusí to být nějaký velký projekt podnikatelský, něco. Něco, co vám pomůže přežít prostě tuhle pandemii, protože to ještě bude trvat opravdu dlouho. Udělejte si nějakou vizi, něco, k čemu se upínáte. I kdyby to měla být hloupost třeba, jo, pokud prostě nechcete dělat nějaký velký projekty, což ne každý asi. Něco, co chcete zlepšit ve svém životě, prostě dejte si to do toho, prostě jako si počíme od sluníčkářů něco, tak já myslím, že ať zakončím pozitivně. No teď jsem asi některý z vás naštvala, ale víte, jak to myslím. Mějte se krásně. Zdraví vás Janina z Londýna.